Když si přestaneš hrát a ta kreativita mizí, fantazie mizí a prostě jde to do kelu potom. To u kreativce není ono. Deep. No, já mám jenom pocit, že tohle je věc, která říkáme teď, že nebe je modrý, jakože mám pocit, že tohle mi vždycky přišlo tak jako na bílé dny. No, ale vem si, že člověk jako kolik musí lidí hrát. Vlastně zjistí, jako třeba, nevím, těch 30, 40, že vlastně jako přestali hrát, že přestali jako vlastně bejt to, co jako dělali jako děti, to, jak si byl vlastně jako svobodný, jak si vymýšlel, jak si viděl ve věcech, si vzal prostě klacek a viděl si v tom jako flintu nebo něco. U klacku je to jasný, to nám zůstalo klukům, ale viděl jsi to ve spoustě jako jiných věcech. Si mohl vzít papír a bylo to prostě pro tebe lítající koberec, jo. A to jsou prostě věci, které vlastně jako dospělý člověk jako zapomene, přestaneš to dělat. A mám pocit, že ideálně v finálním případě my kreativci jako to furt jako máme. A je dobrý si to pěstovat a držet si to, protože vlastně si myslím, že to tu fantazie a kreativitu jako jenom rozvíjí jako dál, že vlastně neustrneš. Že spoustě lidem se stane vlastně mezi tím 15. a 20. věkem, že vlastně tohle to přestanou jako dělat, přestanou to rozvíjet a tam vlastně tak trošku jako umře to dítě, který se hraje a ta kreativita jako jde dolů. A to byly teda nějak jako to rozebrané jako v nějaký jako meta studii, ale to je jenom tak jako myšlenka do pléna. Ty věci se, každý z nás, když byl v mateřské školce, tak kreslil, jako v mateřské školce jsme všichni byli ilustrátoři, jako tam vlastně jako neexistovalo, a všichni jsme byli herci, a všichni jsme byli požárníci, a všichni jsme, no kosmonauty jsme všichni nebyli, jako protože holky nechtěli hrát na kosmonauty tenkrát byli já u jsem nás, chtěl být jako popelář, to já jsem, já to genderově říkám, nevyvážený byli, jako nepamatuji si žádnou spolužečku z mateřské školky, která chtěla být kosmonautkou, jako. Ale vlastně jako pak v ten moment někde nastane něco, kdy vlastně mě to vždycky hrozně baví, když se potkávám s lidma, který mi říkají, že nekreslej a že to neumějí. Jako. A já jsem říkal, když jste to všichni uměli, jako. Všichni jste pořád to věc dělali, dělali jste ji rádi, ale jenom jste si spíš do hlavy dodali nějaký mustry, který vám říkají, že to neumíte a že vás to jako nebaví. A jo, vlastně je to potom doimplantovaná záležitost. Takže když se z toho odstraní tohle, a proto já vždycky rád, když jdem do hospody, tak vezmu skicák, jako hromadu papíru, tušky a říkají, ne, my nebudeme kreslit, jako to neumíme. A během 20 minut jako kreslí každý, kdo je jako v dosahu a vždycky mě baví po těch 2 hodinách jim říkat, takže vy nekreslíte. Jako vlastně je to jenom o tom to probudit vlastně, protože v každém z nás ta kreativita je, jenom vlastně jako lidi podle mě, to je vlastně jenom moje odhadová teorie, a lidi vlastně si vytvoří někde nějaký zkratky, který jim říkají, že nemusí. Hele, to je přesně ono. My máme jeden z produktů, který děláme, jsou takový dřevěný kostičky, ale jsou v tabulové barvě. Dá se na to kreslit normálně křídou. A já jsem to testoval jeden rok, jsem to přivezl to nebylo na svatbě, to bylo myslím rok předtím, anebo to bylo na svatbu, prostě jsme měli celou rodinu na chatě na Vysočině a dal jsem to doprostřed stolu a myslel jsem, že děcka si budou čmárat na ty kostky. No a jak se u toho samozřejmě pilo, tak si čmárali úplně všichni. Dětskám to bylo teda jako celkem jedno, ale ty dospělí z toho byli úplně hotoví, že si můžou čmárat na to a skládat to z toho. Prostě jak máš ty barevné kostičky, tak jsou akorát černý. A to když tak někam potom dám, jak to vypadá. Logicky. Akorát je to prostě natřený tabulovku. A fakt všichni doktoři si tam kreslili. Myslíš tabulovou barvu, to znamená, že na tom můžeš kreslit a smazovat to. Jo, mám to, můžu to tam prdnout. No a to se právě dotýkáš podle mě toho, co to způsobuje, protože vlastně když jsme děti, tak vlastně děláme všechno, co nám přijde kůl, protože nevíš, že se něco nesmí, že se něco nedělá. A postupem toho, jak nás vychovávají, tak nám vlastně říkají jako všechno, co se jako nesmí a co se musí. Takže vlastně já to přesně vidím, ten klasický případ, když začneme kreslit v hospodě, tak vlastně, když už tam sedíme s někým, kdo už jako očpuntovaný, tak vlastně jako tam si do toho hrabem a prostě jako zábava a já někomu přikreslím nos a on tomu přikreslí bradavice a strašně se tomu směje. A vlastně teď přijde ten člověk, který má tu naučenou pokoru, takovou tu Ježišmarja, jako tady umělci něco dělají a já nemůžu jako jim tam, jo, vlastně cítí jako někde nějaký zásek a my mu říkáme, ale tady můžeš všechno, jako jestli chceš, tak to celý roztrhej, bude sranda, jako hlavně ať je to sranda.
A vlastně ty nánosy tohle tam jsou a podle mě si člověk jako přestane hrát, že má pocit, že to nesluší. Jako, že vlastně je to něco, co můžou dělat jenom nějaký. Jako. A to se podle mě ale děje jako i těm ilustrátorům, který se začnou hrát příliš vážně.